Dámy a pánové, vítejte u dalšího videa kanálu. Dneska opět z Aerie Space Engineers a hned v začátku, než začneme, pro vás mám pár informací. První je, že se hrozně chci omluvit za to, že nemám vůbec čas poslední dobou, je to kvůli škole, ale nebojte, až mi skončí zkouškový období, tak se zase vrátím a zase tak 3 měsíce budu aktivní, pak další zkouškový 2 měsíce, pak skoro 4 měsíce prázdnin aktivní a zase tak. A tak dokud nedodělám vysokou, takže to by bylo vysvětlení k mojí krátké na aktivitě. A další věc je, že Space Engineers mají novou hudbu, kterou tam asi nechám, takže se rozloučíme s naší hudbou v pozadí, kterou jsme měli do teďka. Určitě v tomhle díle, možná se to pro příště ještě rozmyslím, a v tomhle díle určitě nebude. To je první věc. A druhá věc je, že tady je to trošku jiný. Tady se trošku věci změnily. Je to z důvodu, že jsem přeinstaloval počítač, protože jsem měl nový procesor, novou základní desku. A trošku uvědoměl Jenky si samozřejmě zapomněl zálohovat savey. Takže jsem musel stahovat 40. díl, co jsem vám dal veřejně na Steam Workshop a dodělávat to tady v kreativu, což teda znamená, že tady máme dostavěny všechny tyhle věci. Poslední támhle panel máme taky dostavěný a teď si vůbec nepamatuju, jak je to tady s denní dobou, dnem a nocím, každopádně to teď nebudu dělat. A může tady být prostě menší změny, je tady to dostavěný a tak dále a tak dále. Tohle to jsem se snažil udělat, aby to bylo skoro přesně jako na konci posledního videa. A mělo by to být, jediná věc je, že jsem to dělal v kreativu, takže všechny věci, ze kterých jsem to stavěl, je tady máme, ale je to jakoby na trošku, řekl by si, že jsem si v vozovkách načítoval ty věci, ale já si myslím, že to nebude jak zásadní problém. Prostě budeme začínat s trochu víc, můžeme říct, že jsem si v minulosti odstraňoval ten mod na zvětšení Karga, a kdybych si ho neodinstaloval, tak bych si mohl přivést prostě víc surovin. Já myslím, že je relevantní to řešit, fakt nechci jako procházet věc po věci a vyhazovat to, abych byl na stejných číslech jako předtím. Stalo se a jsme tady. A jak jsem minule sliboval, fakt mě zajímalo, jak je to s Nemanocí. Ha, tamhle je jiná planeta, to je krásný. Ale máme další. A měsíc tady někde. Nevím. A jak jsem sliboval posledně, tak budeme dneska dolovat. Budeme dolovat s tímhle tím. Ale teď ještě přemýšlím, jestli my to nemáme, ale jak vložit sem, to je trošku problém, co? My tam nemáme nikde konektor. To bychom možná mohli udělat ještě předtím. Ale my máme ten konektor vlastně jenom ze zhora, to už si vzpomínám, to je vlastně úplně hloupý. A také se mi povedlo začít to stavět trošičku na jiném místě, než na tom kopci, což znamená, že začal jsem tady a jsme lehounce do kopce, což znamená komplikace, když chci stavět, teď to nejde, ale protože nemá osobní plát, ale když si stavět sem třeba, tak to nejde, protože už je to moc podzemí, takže já musím vždycky zbíječkou tady kousek odvrtat, můžete vidět, že je to tady nerovný, tak to je z toho důvodu, ale tak s tím se asi vypořádáme nějak, budeme muset trošku vrtat vždycky. Tak jo, nasedeme sem, hačí, vzhled, au, inerciální tlumiče, jasné, nepoškodil jsem nic. Boha, já už jsem úplně zapomněl, jak se to ovládá za tu dobu. Dobrý, vypadá to, že všechno drží. Tak jo, a tady sem budeme muset přidat konektor. A nebo budeme moct přidat tamhle. To je možná takový trošku rozumnější. Že bude přístupnější tam. A taky musíme přidělat, to uděláme hned z začátku. Musíme přidělat ty generátory, protože ono to, když to má brzdit a zároveň ještě držet výšku, to má trošku problém a trošku to ten dron nezvládá, takže já vystoupím, vypnu nedesení tlumiče a jdeme postavit ještě tak pár, dva, tři generátory. Takže co stojí generátor, ujáme hned z začátku, pak budeme chvilku dolovat a pak se asi ukončíme díl, jak bych to viděl dneska. Tak, konečně se mi to objevilo, malý reaktor, reaktor kavitace určitě nechce, malý, jo, je to malý a stojí co? No, udělám 3, takže 6 ocelových plátů, 30 těch. 6 ocelových plátů, 30 součástek. 6 ocelových plátů, 30 součástek. Ne, 9, protože to chtělo 3, jasně. 30 součástek. Tak, pak tam byly určitě generátor, součástky reaktoru. Nevím kolik, tam tohle bude stačit. Už tam byly mříže, to si pamatuju, že v této věci jsou mříže a dál nevím. Si pamatuju, že v reaktorech jsou mříže.
Tak jo, musíme to správně otočit. A jak mě chyběly spacežní líři, jak na to nemám čas, tak fakt mi chyběly. Svářečku, proč tady nemám svářečku? Tady. Ano, ano, tohle další, co vám chci ukázat od minule, totiž jsou upgrady na různý itemy. My si můžeme vzbíječku, svářečku, vrták, všechno, zbraň vyrobit upgradeovanou a rychleji sváří, rychleji vrtá a takové věci, nebo víc možná vrtá, teď nevím, ale prostě jsou efektivnější, takže to je věc, kterou asi nebudeme dělat dneska, ale rozhodně v budoucnu si postavím lepší svářečku, protože já mám tu základní a to je fakt, že pomalá, ona není pomalá, ona je běžně rychlá, jak jsme byli zvyklí, ale ta nová je prostě lepší. Hele, trubice, tři trubice, tři motory, 30 počítačů a ještě tři reaktory. Protože tam to nevystačilo. Tři motory. Nenadavej se hlavu, prosím, děkuji. Tři motory. Tohle pryč, tři počítače, ne, 30 počítačů, já nevím. Radši 30. Já mám jenom 24. Tak pojďme tady 6. Ale teď nevím, jestli máme ty součástky reaktoru. Nemáme asi. Až tam bylo něco. Trubky, velký trubky. Co jde? A to bych chtělo, ale tu součást reaktoru. Jaký můžeme vyrobit? Přeci jen máme nějaký suroviny. A teoreticky bychom si mohli 3 vyrobit. A nebo se na to vykašleme a budeme mít prostě jenom 2 postavíme. Ale ne, ať to máme kompletnější. Takže 3 součástí reaktoru. Mohlo by se už rozsvětit. Já si fakt nepamatuju, jak to tady se teď točí, ale snad ne moc dlouho. Železo, štěrk, stříbro. Musíme tam přinést, dobře? Železo, štěrk, stříbro. Železo... Stříbro a stříbro a štěrk, to máme taky, máme 100, hezký. A tady jsem ještě měl sedačku předtím, že přes kterou jsem si nabíjel oblek, tak to už tady koukám, taky nemám. Proč mi ubývá kyslík? Já, proč jsem měl helmu celou dobu teďko? Jo, to nepoletí, nepo, jo, jede to. Teď to nemá baterky, ne? No si to umí trošku nabít, nebo já jsem furt v kreativu? Ne, nejsem v kreativu. To je divný, z čeho to jede? Vážně? Z čeho jedeš, Ravko? Solární panely dávají nulu, no jistě. Jo, teď máme ten reaktor, vlastně já jsem zapomněl, jsem hlupák. Nebo spíš hlupák, dlouho jsem to už nehrál. A ještě si musíme vzpomenout... tak, bomba. Nebo vzpomenout, se můžeme podívat. Kolik máme zde? 4. 4. Takže máme 3 postavení, takže máme 4, 8, 12 kusů. 12 a rozdělíme to mezi ty 3 reaktory a bude to perfektní. 12, tak. 3. Sakra, jsem to vzal moc. Jsem toho, nebo, čekaj, tak tam jsou 3 nebo 4, teď jsem nevím. Měl jsou 4, ok. To jsem udělal špatně, nevadí. Myslím, si poradíme, takže jeden přidáme. Jeden přidáme i sem. Tak a zbytek jde sem. A ještě si musíme vzít něco na kyslík, protože, jak víte, nejsme na tom s ním dobře. Ovšem kyslík tady my nemáme. Protože, teda vodu, led, protože to v kreativu jsem si jaksi trošku nedoplnil. To jsem si mohl nějak trošku udělat, to je trošku špatný. Máme kyslíkovou lahev. Oxygen bottle. Nebo se to jmenuje kyslík? Nemáme, všechno jsem napsal špatně. Kyslík nemáme, musíme si ji vyrobit. Musíme si ji vyrobit a musíme naletět tam a zpátky s tím kyslíkem, no, protože jinak jsme v háji. Kde pak je? V nástrojích? Aha, tady můžete vědět, oni se liší jenom surovinama, co stojí. Ty lepší jsou prostě dražší. Oxygen. Co ti chybí? Nikl. Nikl ti chybí. Tak ti hodíme nikl trošku. Tak. Doufám, že mám nikl. Dobrý, mám. Určitě mám nikl, protože tohle už jsem v minulém díle dělal, že jo, to si vzpomínám. Sem hodíme. Jinak od posledního update, to jste se možná všimli, přibyly animace těle z těch trysek.
Nevím, tady to není možná moc vidět, je to vidět ze zhora, ale třeba tamhle je to vidět. Ne, není. No, je to vidět na tom, na lodičce tamhle tý naší, tak jo. Takže my jdeme nasednout a letíme. Jak jsme na tom s kyslí, jak jsme na tom s energií? Já když to prčic. No. Jsem zapnul indecení tlumiče, že jo? Jinky, hlupák, ty jo. Proč jsem zraněný? Já protože jsem si nenadal helmu. No já vím. To trošku bych... To bych trošku možná měl... A mě zajímá, já fakt nevím, jestli jsem to nepoškodil moc. No, ale vypadá to relativně v pohodě. Inerciální tlumiče, hloupí. No nevadí. Tak letíme. Letíme pro... Zkusíme to rozjet a brzdíme. Je, nepřetěžuje se to. To je tak příjemný. A nemáme moc času, protože jsme na tom... Takže teďkon můžeme lítat mnohem pohodlnějíc. No, ale to klesání přeci jen bychom měli řešit opatrně, protože ono to hrozně blbě... Ono to jen tak totiž drží ve vzduchu, takže... Já nevím vůbec, kde jsem. To sluníčko by se mi jako hodilo. Asi mě dva už je daleko, ale, takže to bude snad tady pod náma. Musím opatrně klesat, opravdu jako... Jako jo. Teď koukáme přímo dolů. A je. Asi jsem to nerozjel moc. No brzdi. Hej, oni změnili texturu ledu? Nebo se mi to zdá? Se mi asi zdá. Nevím. Tak jo, uvidíme se vrtačku a trošku toho... Hej, počkat, já chci tuhle stu, protože tam ta vrtačka je, že měníme nastavení a tohle sto ze vzbraních a nářadích je, že můžeme prostě myší používat, což je mnohem praktičtější. Tak, už jsme skoro u země. Tak, už jsme u země. Trošku toho nakopeme, nemusím toho kopat moc. Ale něco chcem. Tak co, už máme 4000 ledu. Půjdeme ještě trošku, když už tu jsme, že jo? A hele, to kyslík neubývá tak pomalu, jak jsem se bál. Ale ono jak je furt nos, tak já nic nevidím. To je hloupý. OK. To stoupá tak pomalu. A zhruba takhle rychle to i brzdí, když klesáme, takže jako ono... To chce opravdu si dát bacha. Ale jak je noc furt, tak fakt je to špatný. Tak nic nevidím. Země jedna, země dva, jo, země dva je až tamhle. Je takhle. Tak jo, letíme k zemi dva. Jak to vypadá s tím dnem? No špatně. Jestli jsem vůbec já zapl rotaci. Jak je možné, že se mi to povedlo zapomenout, jako nějak. Ale už brzdíme. Už jsme tady... Proč mi klesá výška? Já chci brzdit, ne klesat. Musíme letět na horizont, aby jsme nepadali. Ale my stejně padáme. Proč padáš? Já nechci, aby to padalo. A nestoupá to nějak pomalejc. Ne, velmi stoupalo vždycky. Hele, oxygen je critical, musíme přistát. Ale neponičili jsme to tady, ani to jsem rád. To vždycky tak stoupalo pomalu. Já mám pocit, že to je nějaký horší, hele. My jsme určitě ulomili něco důležitýho. Ma ne, trysky dvě dolů. Neulomili jsme nic důležitého, my jsme stěžkli. My jsme stěžkli tím... Jasně, my jsme stěžkli tím ledem. No to je v háji, já jsem na to zapomněl při mých výpočtech. Že musíme počítat s hmotností těchto věcí. Hele, takže sem to dáme. Všechno. Tohleto si vezmeme. Děkuji. Necháme to naplnit, už mám 1,6%. Akorát jsem se vrátil. Tak, a tohle si vezmu. Akorát jsem byl jako už fakt na mále. Dobrý. Jsme se nadechli hezky. Necháme si to doplnit, budeme to nosit sebou. No, tahle věc neumí letět těž plná.
že pak letí fakt pomalu. To mi nedošlo, já jsem zapomněl na to. To je blbý celkem, ale. To je celkem blbý. Nesmíme toho kopat moc, no. Nesmíme toho kopat moc. Já doufám, že ten let se těží jakoby rychleji než ostatní věci. A že... Teda ne, doufám, že se těží stejně rychle jako ostatní věci. A nevím. To je blbý. To je blbý, prostě ono to sotva utáhne, jen tak tak utáhne sebe. A tady je ta animace. Tady vidíte, jak se točejí ty vrty pacičky. Ty mě fakt zajímá, jak je to s tím dnem. Ten den prostě není zatím. A mě to tíží. A víte, co my uděláme? My se tady střihneme. My se tady střihneme do chvíle, kdy už bude den. Protože já se jdu podívat do nastavení toho saveu a přenastavit si to tak, aby to bylo tak, jak dlouho chci. Protože tohle určitě není tak dlouho, jako chci. Takže se uvidíme za chvilku. Tak a jsme zpátky. A ano, skutečně jsem to měl nastavené špatně, měl jsem to nastavené na 2 hodinách, protože defaultní čas jsou 2 hodiny a nastal jsem to na 15 minut, aby jsme za díl stihli 2 dny. A teď konečně se můžeme podívat pořádně tady. A ne jenom pod tím, kdy není nic vidět. Takže tamhle je to místo tmavý, tamhle to, na který se už dlouho chci podívat a furt jsem nevěděl, co tam je. Takže led jsme tady vykopali nějaký. Hele, tmavý místo vypadá, že byl jenom stín. Brzdi, brzdi! Nebo ne? Je to jenom stín, nebo není? Myslím, že je blíž, aby mi to začal hlásit ten radar. Vypadá jenom na šutry. Takovýhle vlnitý. Hele, nikl. Nikl to tady hlásí. Já jsem doufal, že to bude uran. Uran by se čekal celkem. A nevadí. Provrtáme se k niklu, protože tahle věc umí skvěle vrtat iron. Támhle. Dobrý, dobrý, dobrý. Přece není to tady úplně pustý, jak jsem se bál. Jsou tu věci. Takže nikl. A tohle se dokáže provrtat dovnitř. Když uděláme right clickem, tak to vrtá takový ty velký krátery. A koukám, že je zapnutý třesení u nástrojů. To jsem si taky chtěl vypnout. Takže do příště to vypnu, protože to je strašně nepříjemná věc. Ale už tady vidíme nikl. Tak a je to. Nakopeme si maličko niklu. Tak 2x, 3x kopnu. A kolik toho je? Kameny, já nemám jak vyhazovat. No to by se mi zrovna teď hodilo. Je vyhazovat. Dokážem se otočit v tomhle tom tunelu? Ale jo, dokážem, to je fajn, to je příjemné. A teď vyletět zase ven. Polec třetí, ale jo, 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 dá se. Uí, takže se hodíme nikl. Nový z aktuální pozice. Jak je nikl, jak se to přesně píše? Já si chci psát tentokrát přesně a ne tak blbě jako předtím. Já nevím, jestli NI nebo ne, napíšeme niklová ruda. Napíšeme to přímo takhle. Ne, napíšeme to jenom nikl. Nikl. Oh yeah. Nikl a tamhle iron, jdeme najít iron. A taky budeme muset zjistit, do jaký hmotnosti mi ta loď funguje. Protože vpravo dole vidíte, nebo vpravo, vpravo dole vidíte hmotnost, mám 15 000. 15 tun vážím. A já bych rád zjistil, do jaký hranice je ta loď schopná fungování. Tady pod tím všude je iron. Tamhle je kobalt nějaký, dobrý, tak ten si najdeme taky. Dneska budeme mít takovou skautovací misi trošku. Takže tady půjdeme. To jsem nechtěl, tolik jsem si jsme dál. Jdeme pro iron. Jdeme se prokopat k ironu. Ještě 8 metrů. Aha, iron, dobrý, jednou to odvrtnem. Tak, aha, a ono je to nahoře. Odvrtneme párkrát ručně. Ale už vážíme 16 tun. A máme spíš hodně kamene a niku. Ale já chci ještě železo. Ačkoliv železa jsme si vzali hodně, ale tak, ať máme základ. Tak, teď se opatrně zkusíme otočit. Musíme fakt opatrně, protože...
To byl ošklivý zvuk, já jsem nevěděl, jestli to ze hry nebo jestli z hudby. Tak, dobrý, a teďkom bychom měli moc vylítnout. Doufám, že víceméně bezpečně. Bych se vůbec nezlobil. Ano. Takže Iron, hodíme se sem Iron, GPS, z aktuální pozice. A má to železo. Je to železná ruda, že jo? Železo. Tak jo, je to železná ruda, ne? Je to železná ruda. Kameru zpátky. A sluníčko už pomalu se blíží k západu. Hele, a furt můžeme letět, to je fajn. A ještě tady jsem viděl něco tamhle. Tady ještě něco se dalo zahlídnout. Iron ten už mám. Že pokusíme se, já bych rád vrtal jakoby do okraju tohohle z toho údolí jezerního, protože to by mohlo být fajn. Ale ono mi to asi moc vysoko, než aby mi to něco ukazovalo totiž. Musíme sletět kousek níž. No jasně, Iron, tak ten, teda Ice, led, tak ten si snad ani nemusím hlásit. Ice vím, hele, už máme, žijeme 17 tun a už mi to pomalu brzdí teda. To je pravda. Jako není to příjemné. Uděláme si potom ještě nákladák, do kterého budeme po cestách se vyprazňovat. Tam nic není. V té zemi jako. Nebo to chvilku trvá, než to najde jako. No tak, jako nic tady není asi. Ale vypadá to úžasně. Co myslíte? Wow, mě se to fakt líbí. Ty planety jsou úžasný. Jsem z nich nadšen. Proč letíš tímhle směrem vůbec, tyjo? Tady nic není, jo? Tady jsou jen kameny, říkáš, jo? Dobře. Tam je to nějaký bledější, tak schválně, jestli je to jenom jiná barva šutru, nebo jestli to ruda. Ale já bych řekl, že to bude jenom jiná barva šutru. Protože tady někde jsme předtím scházeli, že jo? No jasně. Ice, všude ice. A s tímhle kopečkem? Není nic. Bezva, jak tady prostě lítáme jako nic. Pohoda, víš co? To je bezva. Jsem fakt nadšen. Tak, ale našli jsme železo, což je základní prostě produkt. Základní výtrh, ale takhle, když letím do kopce, tak stoupám skoro rychleji, než kdybych jako fakt na ferovku jenom stoupal. Máme tady kámen, podívám se ke kameni. Vypadá to jako kámen. A je to kámen jakože kamenej kámen, nebo je to nějaký jiný kámen? Hele, zlato vidím někde. Hele, je to nikl. To je nikelnej kámen, jasně. Ale nikl už máme, že ho nepotřebuju. Ale je tam zlato, 50. Tak sem hodíme zlato, hodíme sem šipěsku zlata, nebudeme se tam teďkon kopat. Protože... Už nevím, jak těžký jsme. Ale tak teď to můžeme vyzkoušet, jak těžký můžeme být. Takže já tady odkupu trošku kamene. Já bych typoval tak 20 tun, že to je... A to ono by se to teoreticky dalo vygooglit, kolik je schopný to uníst. Hele, ale už to stoupá pomalu. Já bych typoval, že to fakt bude 20 tun. Mám skoro 20 tun a už to skoro nestoupá. Se bojím teď kopnout, aby jsme tady neskončili. Takže já to udělám jinak, já to kopnu někde poblíž mýho domečku, abych tady fakt neskončil. Nebo domečku, poblíž naší základně tady. Teď budeme muset opravdu fakt opatrně klesat, protože jak jste viděli, tak to stoupání je fakt pomalý. No, taky spadnu 3 metry. Ne, já to zvednu. Nezvedl jsem. No a jak vidíte, teď už to stoupá jakože, vidíte, prakticky to nestoupá, že to budou fakt 20 tun asi. Asi jako jo. Dává mi to smysl. A kolik se, jak jsme to naplnili? No málo jsme to naplnili, máme to tady hrozně plný, hrozně místo tady máme a nemáme šanci ho využít. Teď je pro mě prakticky jako nemožný jako nějak rozumně přistát. Protože buď budu vstávat takhle věky, anebo to prostě spadne. Takže vypneme iridescentní tlumiče, zase zapneme. Když kolik ono to... Má to rozdíl v energii využití 0,6? Ne, když to sedí,
Tak je jedno, jestli jsou zaplý nebo vyplý, dobrý. Vystoupíme a jdem to vyložit. Jdem to vyložit. Kámen, o, dobře, kámen. Jo, to budeme muset ale přidat ten vyhazovač, protože z... Hle, sundej si jí. Protože zrovna kámen je věc, kterou jako chci fakt vyhazovat z toho. Ten nepotřebujeme a když to unese tak málo, tak potřebujeme, aby to umělo vyhazovat. Takže my tady ze strany ještě dneska uděláme tady třeba na to, nebo to ještě se pohlíd podívám, uděláme vyhazovač, skrz který budeme vyhazovat všechno, co se nám nelíbí. Což čehož bude jako dost, si myslím. Tak, všechno máme, jinak jestli vás zajímá, jak to takhle rychle vyhazuju, tak stačí podržet shift, jednou kliknout, tím se hodí stovka, pak pustit shift a kliknout ještě, no to už byl moc velký časový odstup. Takže shift, klik, pustit shift, další klik. Zase pomalu, shift, shift, klik, další klik, shift, klik, další klik. Zase tam, dobrý, musí to udělat rychle za sebou, no, jinak to nefunguje. Hele. A teď kolik váží bez toho? 11 tun, takže ona umí být dvojnásobně těžká, aby to ty trysky utáhly. Takže kde jsme tam dali? Dvakrát tolik trysek, tak to bude lepší. Rozhodně to bude lepší. A to se mi moc nechtělo. Tak jo, vyhazovač hodíme dozadu. Kolik stojí vyhazovač? Vyhazovač stojí málo. 7 plátů, 4 součástky, 2 malé trubice. Jdem si to vzít. 7 plátů. Omlouvám se za ten stín, co mi tam furt skáče. 4 součástky, já se asi do příště zjistím, jak se to vypíná. Vím, že to jde. No, teď jsem byl ještě úplně do toho stínu, jsem fakt nechtěl. Vím, že to jde, ale teď nevím z hlavy jak. Nechtěl jsem to hledat, ale asi budu muset. Vyhazovač, kde je? Mně se to nechce psát, já bych ho chtěl najít, abych... Tady. Tady. 7, 4, 2 malé trubice, motor, 4 počítače. 2 trubice malý. 1 motor. A 4 počítače, musíme najít. Tady. 4 počítače. Ale ten nápad s nákladákem se mi fakt líbí, to by mohlo být. Ale by to nebylo vůbec těžký, on by to byl jenom kokpit. Nebo by mohlo jít dálkově ovládaný dokonce. Dálkově ovládaný a mělo by to tak dvě nebo tři kvory, teda ty kontejnery. Potom by to mělo... A je taky zbytečně velký, jsem to nemusel dát tenhle velký, že jsem mohl dát pár malých. Potom by to mělo dvě nebo tři ty velký vzdušní trysky, ale jenom směrem dolů a pak do stran po každým směrem jednu tuhle malou. Nesmělo by se to naklánět moc. Ještě gyroskop bych tam dal a muselo by to být jako furt směrem dolů by muselo být fakt směrem dolů, protože jinak by to bylo blbý. A tohle otočíme, tohle postavíme, usvářím a pak to ještě rozkoušíme dneska. Já jsem se vyhazoval, čem jsem nikdy nedělal. Nikdy jsem nevyhazoval šutry, vždycky jsem si je bral k sobě, protože když jsem byl na nějaký vesmíru, tak mi to netrápilo. Ta hmotnost zvlášť. Ale musíme najít vyhazovač. Vyhazovat ven. Your health is low. Jo, protože já jsem si zase nedal helmu, že jo. Ne, tímhle se nenastupuje. Tak a někdo, mám pocit, říkal, že já tady můžu dát v kokpitu, aby... Ne, nemůžu. Tak jsem se spletl asi. A jedno. Tady to zkusit. Tady kopneme. Do země jednou. Dobrý, kopli jsme. A teďkon dáme to do vyhazovače. Já nevím, jestli to jde automatizovat, možná by to šlo přes ty jednosměrky, ale... On je malej ten vyhazovač. To bych chtělo možná. Vyhazovač. A řeknu mu, vyhazovat ven. On to vyhází, dobře. Ale co ten zbytek? Já mu můžu dát, aby... A tohle není vyhazovač. Aby shromazďoval všechno. A on to znamená, že on bude schromažovat fakt všechno a vyhazovat všechno, že ono by to chtělo ty
ten filtr, anebo to budu prostě takhle vždycky ručně překlikávat, což ono, když je to několik tisíc, nasvalil jsem jich tam, ale není fajn. Se podíváme, jestli to vyšlo, jak mělo. Ano, je tady skutečně. Jde to pobrat takhle? Jde to sebrat? Máme hodně. Řekněme, že kolik toho máme. No, ale on to vyhazuje už. Ale já nechci, aby to vyhazoval, protože on by vyhazoval i rudu. Takže já musím vypnout tohle. A podíváme se, jak dlouho to trvá růčo hezky. Když já dám tohle, mrkneme se sem. Vyhazovač. 500. Takhle párka proklik, tak tomu párka nakliknu a on to prostě vyhází. Ale jo, to není tak hrozný. Netrvá mu to až tak dlouho, jsem se bál. No a je to prázdný. Bomba. Já myslím, že s tímhle můžeme být spokojení. S tímhle jsem spokojen. Tak, nějak jsme nedostali se k tomu konektoru, co? Jak jsem sliboval na začátku. To je strašný. To je strašný. Tak to uděláme příště. Protože dneska jsme zkusili dneska jsme nechtěli konektorovat, dneska jsme chtěli dolovat, už si vzpomínám. A to jsme udělali, to jsme úspěšně zvládli. A to bude pro dnešní díl všechno. Já už předem říkám, že opravdu netuším, kdy bude další díl. Bojím se, že to nebude brzo. Protože jsem na tom s časově teď fakt špatně. Okolo Vánoc si dávám před Vánocema o Vánocích a jeden den po Vánocích volno, ale jinak se zase musím učit a dneska je právě jeden den po Vánocích. A nevím, jak budu na tom čase, možná se během zkouškovýho ještě nějak skontaktujeme, ale neberte to jako jistotu. I tak doufám, že se vám dnešní video líbilo, jestli ano, nezapomeňte ohodnotit lajkem, komentářem, odběrem, sdílením, však to znáte. Případně si mě můžete přidat na Google+, odkaz najdete v popisku videa, včetně dalších zajímavých odkazů. Ještě jednou doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se u dalšího videa. Takže, čau.